Čau lidi, jo, ještě pořád jsem to nezabalil, pořád dokola vás budu nudit moje videa, prostě jsem teď poslední dobou neměl zrovna dvakrát moc času. Ne, to ne, byly Velikonoce, no a já měl na práci i trošku jiný věci. Pomozte mi, prosím! Nicméně, bylo tolik témat, který jsem chtěl v AT Show probrat, že jsem nevěděl, který dřív natočit. Jinými slovy, jsem úplně bez nápadu. Ale fakt si myslíte, že byste sledovali tohleto video, kdybych vám neměl co říct nebo ukázat? Správně, už dlouho nebyla žádná challenge. No tak to jednoduše napravíme. Máme tu krabici nefalšovaného českého plnotučného mléka. A já teď před vašimi zraky tuhletu krabici s ním. Ne, tak dobře. Půjde o to vypít obsah týhletý krabice za co nejkratší dobu. Jeho české mléko. Tak to bude nářez. No a protože nejsem žádný Čechiše Schwein, přece jenom koukej na to i slečny. Nebudu to pít z krabice, ale přeleju si to do sklenic. Mám tu jednu pětkovou sklenici, mám tu jednu trojkovou sklenici a mám tu jednu dvojkovou sklenici. No a jdeme na to. Ty vole, ta krabice je snad nekonečná. Takže čas začnu počítat od chvíle, kdy se mléko dotkne mého rtu. No a mám to za sebou. Challenge to není nějak složitá, že byste se z toho nějak zeblili nebo tak něco. No maximálně se z toho posete. Co? To je čokoláda. Tak tady teď vidíte můj dosažený čas. No dobrý, ale přestaňte, fakt je to čokoláda, klidně si líznu. Jo, je to čokoláda. Pokud byste se náhodou snažili můj čas překonat, natočte to. Natočte to, udělejte z toho video a pošlete mi to k tomuhle tomu videu jako video odpověď. No a tímto se s váma loučím, mějte se a někdy příště zase čau. No a já letím na záchod, protože to mlíko fakt začíná prohánět.